Ahoj, to, že má Tesla novou verzi modelu 3, samozřejmě všichni víte a já jsem si zrovna dneska vzal do recenze tady ten faceliftovaný kousek. A možná hned úvodem si shrneme, co všechno vlastně je teď jinak. V přední části zmizely mlhovky, světla mají teď trošku jiný tvar a nově mají i funkci Matrix. I taková blbost, jako je nálevka na odstřikovače, která byla tamhle vzadu, je už tady sympaticky v přední části auta, takže nalívání je daleko jednodušší. To, že je auto tižší, je i díky tomu, že máte na celém autě použitý dvojitý skla. Záď auta je taky trošičku jiná, jsou tady jiný světlomety, za mě je to povedenější než původní verze. Zmizelo logo Tesly a nově tu máte nápis Tesla. No a nově, když zavřete dveře, dostalo to dospělejší zvuk. Jinak auto teď má daleko příjemnější, měkčí polstrování. Nově je tu teď ambientní osvětlení, který si můžete nastavit v několika barevných odstínech. Za loketkou nám vzadu přibyl malý displej. Na tom displeji buď si můžete nastavit klimatizaci, můžete audio si tady nastavovat a případně si posádka na zadních sedadlech může zapařit nějakou hru. Zmizely nám veškeré páčky pod volantem a jak jsem se s tím popral, tak o tom se budu ještě zmiňovat. Nový model pak dostal lepší nabíječky na mobil, jsou výkonnější a kamery v autě teď mají daleko lepší rozlišení, než měly předtím. No a tím, že nám zmizely páčky pod volantem i z pravé strany, tak pokud se chcete rozjet, stačí stoupnout na brzdu, tady posunout to autíčko nahoru, jedete dopředu, posunout autíčko dozadu a budete couvat. Péčko, pustit brzdu, vylezete z auta a je hotovo. No a jak už je u Tesly zvykem, auto odemykáte buď takhle kartičkou, a nebo máte aplikaci v telefonu. Před sebou, když si nasednete do auta, máte jenom jeden velký displej, ze kterého víceméně celý auto ovládáte a volant. Nově zmizely páčky pod volantem, takže tady těch pár čudlíků, co vidíte na tom volantu, to je vlastně všechno, co vám v Tesle zbylo. Samozřejmě klaxon. Za mě páčky na blinkry by měly zůstat, protože je to fakt oprus na kruháku, když potřebujete vyjet ven, máte volant vzhůru nohama a hledáte malej titěrný čudlík a ještě když se vám ten volant točí, takže bude se vám asi stávat stejně jako mně, že budete vyjíždět ven z kruháku tak, že prostě ukazovat nebudete. Není to šťastný řešení prostě ty páčky sebrat, nemyslím si, že je to taková úspora a tohle je za mě tak trošku prasárna. To, že v autě je displej, pomocí kterého vlastně ovládáte celý auto, je za mě úplně v pohodě. Tady vlevo nahoře se vám ukazuje rychlost, takže to máte tady hned jakoby na rohu u volantu, což je fajn. Jediné, co mi trošku vadilo, že ten displej je posunutý z pohledu řidiče jakoby pod volant, jak to vidíte. Takže vlastně ten levej spodní roh úplně nevidíte, občas se tam objevují nějaké hlášky a vy se musíte jakoby vyklánět, abyste to viděli, nebo si uhnout rukou, kterou máte na tom volantu. Takže to je asi jediný mínus tady k té ergonomii. Jinak je v autě samozřejmě spousta prostoru. Máte tady 2 bezdrátové nabíječky na mobilní telefon, velký schránky. Ty schránky víceméně jsou fakt brutálně hluboký. Držáčky na nápoje. Pod loketní opěrkou máte taky brutální prostor, velký kapsy ve dveřích, takže si myslím, že opravdu si sem můžete vzít absolutně cokoliv do toho vozu. Sedačky jsou odvětrávání s lehčím bočním vedením. Za mě já jsem neměl vůbec žádný problém, když jsem v tom jezdil, že by byly nějaký nepohodlný, tvrdý nebo naopak příliš měkký, takže to si myslím, že je super. Co asi stojí za vyzdvihnutí tady v tom infotainmentu auta,
Je navigace, která umí krásně pracovat s baterií, takže když vy vlastně si naplánujete nějakou trasu, tak vám to řekne, kolik budete mít v cíli, případně doplánuje nabíječky. Když si plánujete nabíječku, tak automaticky začne výhřev baterie, takže máte optimální nabíjení a opravdu rychlé nabíjení, což je za mě velký bonus tady u toho auta. To, že klimatizace a podobné věci se ovládá vlastně takhle prsty, to asi všichni víte, jenom si směrujete, kam bude foukat vzduch, takže takhle jednoduchý to je. A pak samozřejmě máte tady 1000 věcí, které si můžete nastavit podle sebe, jako je dynamika toho, jak se to auto chová, to znamená zrychlení, odpor volantu, co se týká nabíjení, tak omezení nabíjení do nějakých procent a samozřejmě informace o vašich jízdách, co se týká spotřeby, ujetý vzdálenosti, co asi každýho zajímá, minimálně já se s tím vždycky strašně rád hraju, koukám, jak který auto jezdí. A tady to je samozřejmě na pochvalu, tohle je moc hezký. Jinak otvírání zadního kufru, předního kufru z auta můžete udělat takhle přímo tady na displeji, jenom to na to kliknete, další kliknutím by se to otevřelo. A třeba i odkládací schránku u spolujezdce máte takhle sympaticky na tlačítko. Prostě celé to auto ovládáte tady z toho jednoho displeje. Myslím si, že sezení vzadu je fajn a pokud byste cestovali na nějakou delší cestu, tak si myslím, že ve 4 to úplně v pohodě dáte. Je krásné letní ráno, já už jdu testu vrátit. Uděláme obvyklý závěrečný hodnocení. Co asi zajímá každýho, spotřeba, to jsem ještě nezmínil, takže tím začneme. Musím říct, že Tesla je v tomhle prostě lídr. Ta spotřeba je naprosto úžasná. Když budete jezdit s lehkou nohou, hravě se dostanete na nějakých 11 kW, kdo bude šikovnější, možná i víc. Samozřejmě s klimatizací, takže když to ještě všechno povypínáte, tak možná ještě líp. Každopádně 11 kW takhle po okreskách není pro Teslu vůbec žádný problém. No a teď asi to největší překvapení, když si jedete po dálnici dálničním tempem. To znamená v Česku 130. Takže jsem se snažil na 2 úsecích jet cca 130, možná lehce přes. Tak jsem se dostal na krásných 17 kW. Můžou všichni závidět, tohle někteří nejezdí ani při 90. Takže tolik ke spotřebě, myslím si, že není nutný nic víc dodávat. Prostě ta spotřeba je skvělá a tomu odpovídá dojezd. Takže s potěšením můžu říct, že Tesla Model 3 Highland, tady ta nová faceliftová verze, jestli se to tak dá nazvat, protože on to není jenom facelift, oni udělali hodně změn, je ta správná volba ve světě elektromobility. Takhle by to mělo vypadat, tímhle by se měli všichni inspirovat, protože tohle auto, co se týká spotřeby, tichosti, ergonomie, všechno je tady perfektně udělaný. Ne každému musí vyhovovat ten dotykový displej, chápu, že pár tlačítek navíc by se tady šiklo. Upřímně, a to je asi jediná věc, co mi vadí, je ovládání blinkerů pod volantem. Když jdete rovně, je to v pohodě. Jakmile se budete točit někde na kruháku, budete vyjíždět z kruhového objezdu jako já, bez směrovek, což řekněme vám je jedno, ale těm, co čekají, aby tam vjeli, tak ty na vás budou asi hodně nadávat. Tak já jsem moc rád, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě odebírejte, lajkujte, já budu jenom rád. A doufám, že brzo přinesu zase nějaký nový video. Tak ahoj!